jenom štít. Jak udáme mezičas Fidíku, 1,58. A teď si to rozsvíšlo. Fidík stále jede. Jede! Michal Belík! Dominíče Petrasiny je poprvé, nevastal strach, vidí, jak to pracuje, ale je správně, to je důležité. Pálky šikanou.
teď má být. Dokučený krásný jump, nemá z toho strach. Kolo! Nedechlo parapetí. Jo, krásně, Kaja. Kaja se vysírá z toho, Kaja ukážela ten čas. Ležaj se tady. Převrat. Dára, Kajo, výborně. Kajo, ukáž skok. Ukáž skok. Ukáž skok. A pozor. Kousek před cílem. To je pech. Krásný předek. Ale to vidíte ty krásné průlety Bugir. Nevidíš, že tady je to jiná špona. Na to, že vrci nemají skok, v podstatě nemají vůbec strach. Krásně, přeleď to! Pěkně! Nádhera! Opravdu ty Bugiry nevidět, že tady s prsama paní nad lesí. Jako žvíkačka. Nádhera. Teď uvidíte ten brod, kámo. Dejte mu někdo ručník, protože teď se pěkně opláchne. Dostal do tváře. Nevadí, kolečko pro diváky. Rychle se dozora a ukáž ten skok. Ukáž ten skok. Tak vidíte, jak ta Bugina krásně zvedá packu, jak když pes chčije. Krásný prolečat. To je rozvážný, opravdu. Tady se to pořadatelům povedlo, ten skok. Martička Málek i se spolujezdcem. Ten spolujezdec se moc nepomáhá. A jenom palbu. Tady šlo vidět větí. Uvidíme tady ten skok, toho se bohu. To je tady opravdu každý brzdí. Pojďte muži. Nemají problém. Tak ho si pojďte do toho brodu, na to zvědaví. Brod krásně projetý a teď palba nahoru. Ukaž ten skok. Od bahna a šum na skok.
Teď si myslím, že je to Martin Požár, ale nejsem si jistý. 21. 21. Martin Požár. Martin je rozdělý na tady. Líze krásná voda. Martin Požár jede Krtnový Kremlík. Žádný problém se šikanou. Zadní packa furt nahoře. Úplný žongler. Krásně, prsa paní Nedleský, projede úplně v pohodě. A teď ten brod. Vy nevím, jestli tam má čelní sklo, má tam čelní sklo. Tak ten by mohl být docela v suchu. Žádný problém pro takovou buginu. Jenom kouž a ukaž ten skok. Oj, Marťo! Žádný problém, Zvedou a šum nahoru do kopce. Ukaž nám ten skok. Takhle by se to mělo jezdit. A už trošku otestoval samozřejmě ze svou kýlou. Taková sedlácká slyšíte ten klíňák, jak se vyčí. Jako prasátka v kopci. Pavlíku, tady samozřejmě opravdu měl problémy Pavel tady při tom Belzebubovou hrbu. Ale jde zatím dobře, časomíru a krásně kolem kůže. Nevidět ta hrabačka! Opravdu! Ale skvělý je do dětáčky! Nemá z toho strach, Pavel! Důvod! Belzebubový hrbu se skákal jak strinka. Teď uvidíme rozhodující brod. Pavel krásně nabral, jak šufanem polívku a šum nahoru. Pavel Šibler tady, tvrdě a pojď! Krásný hluk těch tureb. Marián Čechuty! Přátelé ze Slovakia! Mistři nám přišli ukázat, jaké nákladně rozhodají, jakou jedou péřu. Marián Čechutý krásně zvedá přední nožičkou zatáčná. Bude zpátky průlet. To už je mini brod trošku. Krásný je první čátek skoku. Žádný problém. Pro Mariána. Marián si krásně dává slalabek. Teď na vás to
to jako vrtíte. Pojď zatáčka, hlavně nepřepálit. Teď jak si ty kumy šojou krásně, že na pešti. Jako plný, pozvedáte žeby. Krásný průlet, prsa paní radostí. Špička, hrad nebo skok. Opláchl šulá, zajel skok. Pojď na to, Mariáne. Opět, bratia. A vám ukážu, ako sa jezdí za ryby. Našel! Krátko jsme ale samozřejmě tady. Sportují toho Mercedesa. Tady určitě ty tři budou válčit mezi sebou. Světla jsou brutální. Nádherný zvuk. Přes prso paní radostí, hlavný průvodní, teď pojďme na ten brod. Roman Ryško, uvidíme, jestli nezarusí v brodu. Krása! Romane skok! Romane skok! Opět šoro, bratia. Peckový mergu. Marián Dundek. Úplně slyšíte, jak to turbo pčíká. A tak tady bude asi ten nálek. Krásně přeusal přes rby, teď uvidíme, jestli Mariánek dá brod. Brodík Šimova. Marián neběhuje, žádný problém. Jenom naskok, Mariáne.
To první kolo bylo testovací. To druhé zvládlo úplně bravurně. V prvním kole čas 1.18, což je pecka. Tady je Sudlín. Nestásil Sudlín. Martin krásně brala na skoku. Já myslím, že Martin se vyloženě chytil za koule, pevně zmáčknul a jede si asi pro to vítězství. Ani ta šikany, ten průjezd je krásný, to plou a je venku, přátelé, poslední z toho Martina do cíle. Tady opravdu teďka nechávám prostě veškerou mluvu, protože to si musíte užít jenom na vlastní oči. Nejlepší kára! Na celý Jablonský. To si máme, není nic napsaný. Myslel jsi to dobře! 22. Kamil Škrománek. Kamil bude přijít do hry se své soupeřem, protože taky jede s Vernou. Nevím, jestli s Vernou, nevím, jestli do tohle je Vernou. Máme tady první voudu, přátelé. Diváci pomohli. Jsou zpátky na kolech, přátelé. Určitě s Brodem nebude mít problém. Samozřejmě, že ne, Zdeněk se palí do kopce. Tady to bude čistý povolení průjezd.
Hezký, je to vidět. Modré Sandero a tady je modrý ďábel. Dušan Pristošek! Přátelé, ještě teďka připomínám při závodě, kdo by si chtěl skočit o ty 2000, o ten nejdelší skok, přijďte tady za náma. Jak vás zapíšem, dáme nějakou listinu, kdo by to chtěl skočit. Jsou v podstatě v sásce 2000, což vám radí startované. Pokračujeme cíle, zamáváme, rušeme, díky! Poslední úmrtí. Měli teď krpal. A zadní naprava, Pavel udělal čáru. Zás o tolik nic nebyl než on rád.